Ahoj, já jsem Anet Marie a tohle je koncertový měsíčník na březen. Tenhle koncert mě bohužel napadl až později, každopádně bude to vždycky vycházet na konci měsíce a bude to na další měsíc. Nebudu to okecávat, pojďme se podívat, na jaký koncerty se tenhle měsíc můžete stále zajít podívat, protože lístky jsou v prodeji. Hnedka zítra je 5.8G ve Futuru Music Baru v Praze a lístky se dají koupit přes GoOut a cena lístku je 500 korun. Další týden má PM Rabbit svoje Fórum Karlín a tam je cena 890 korun a výš. Tentýž týden 21.3. Gufrau Mat 213 Brno Fléda. Už je třetí vlna, takže cena lístku je 590 korun a lístky zakoupíte přes GoOut. No a poslední týden března, tak tam mám dva koncerty. Jeden je Adam Myšík ve Fóru Karlín v Praze. Cena lístků začíná na 890 korun a lístky zakoupíte na Ticket portálu. A největší tour Life 28.3. Brno Fléda. Lístky na GoOutu za 323 korun. Tak se na vás budu těšit na koncertový měsíčník v dubnu.